Čtvrtý natáčecí den televizního cyklu Česká mis pro obnovu památek jsme zahájili na zámku Hořovice. Tady nás Karolína Mališová provedla barokním zámkem, kde si vyzkoušela hned několik rolí. Dokonale se vžila do role zámecké obsluhy kuchyňského výtahu a otestovala také kulečník, na kterém hrával sám císař Karel I. A pak už jsme museli rychle pospíchat až na Žatecko, konkrétně do zámku Stekník, který je pro veřejnost otevřen teprve čtvrtou sezónu. Veronika Kašáková si zde užívala procházku úžasnou romantickou terasovitou zahradou a kochala se nádhernými výhledy na chmelová pole. Další natáčecí den tak máme za sebou. Vy, naši diváci, se můžete těšit na hotové pořady, které se budou vysílat na programu Regionální televize CZ už začátkem prázdnin.